Nazdar, lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska se budeme bavit o nejnovějším komiksu Craiga Thompsona. Jméno tohohle kreslíře a scénáristy by vám mělo něco říkat, protože je to autor naprosto zásadního díla Pod dekou, autobiografické věci, kde popisuje svoji první lásku a dospívání v silně jako křesťanském prostředí. Sklidilo to obrovský úspěch, je to považováno celkově za jeden z komiksů, který byste fakt jako měli být doma, měli byste ho znát. Následně Thompson udělal Habibi, takový lehce orientální, opět obrovský úspěch. A tentokrát jako zabrousil do pro něj neznámých vod, střihl si sci-fi, ale co je důležitější, tak sci-fi pro děti. Tada, máme tu kosmoknedlíky, který vydala Paseka. Než se pustím do vyprávění, o čem to je, tak si něco řekněme ke koncepci Thompsonova vesmíru, která je hrozně zajímavý a má spoustu paralel k současné společnosti. Není tady žádná centrální země, jak to bývá, ale celá civilizace, která je složená jak z lidí, tak z mimozemšťanů, je roztroušená po fakt hromadě malinkých planetek, asteroidů, vesmírných staniček, plus tam jsou občas takový jako veliký vesmírný stanice, kde bydlí ti boháči. Je to společnost, která přišla o veškerý jako těžitelný zdroj energie a jediný, na co jsou aktuálně odkázaní, je velrybí trus, který sbírá skupinka nízkopříjmových dělníků, kteří si říkají dřevorubci. Má to jednu velkou nevýhodu, teda samozřejmě kromě toho, že se hrabete v hovnech. Velrybí trus kakají velrybky, očividně, a velrybky tady fungují něco na způsob Galaktuse. Je prostě plavou si vesmírem a když mají hlad, tak sežerou nějakou planetu. Boháči jsou relativně v klidu, protože jejich vesmírné stanice jsou mobilní, jakmile radary zachytí, že se blíží velryba, tak nahodí pohony a odletí. Chudina na planetách má prostě smůlu. No a v tomhle prostředí se odehrávají celý kosmoknedlíci. Máme tu rodinku, která je právě nízkopříjmová, tatínek pracuje jako ten dřevorubec, maminka pracuje jako módní návrhářka a jelikož je fakt dobrá, tak se jí otvírá cesta do, řekněme, té lepší společnosti, kde ale na ní mají tendenci koukat skrz prsty a mají malou holku Violet, která tohleto zatím moc neřeší a chce si hrát s kamarády a chce zažívat nějaké jako vesmírné dobrodružství. Super setting, tohle se mi fakt líbí. Příběh se komplikuje ve chvíli, kdy se vesmírem proženou velrybky, který mají průjem. A zakakají celou galaxii do té míry, že tam nemůžou lítat žádný rakety a všichni jsou prostě mimo provoz a dá se říct v karanténě. Tohle se stane zrovna ve chvíli, kdy Violetin otec je někde mimo domov, nikdo neví pořádně kde, a tak se ho tahle malá holka rozhodne vyrazit hledat. Na pomoci vezme dva sidekicky, který vidíte na obálce, desní kuřátko Elliot, který je takový jako neurotický, hrozně bojácný, celý svůj život prožilo na palubě té stanice, kde se mu dostávalo všechno, co potřebovalo, a teďka najednou jde do širýho vesmíru. Takže má občas taky panické ataky a potom taková její oranžový Zacheus, který je zase jako hrozně hyperaktivní, neukázněný a je to taková ta živočišná čirá energie. S tím, že ta Violet je takový jako mix obou a funguje jako dokonalý prostředník mezi nima. Čili klasická parta pro jako fajn vesmírný dobrodružství. Na kosmoknedlíky jsem z různých konců internetu slýchával hrozně moc chvály, lidi to přirovnávali k animákům od Pixaru. Já teda nevím, já z toho tak úplně nadšenej nejsem. K animáku bych to klidně přirovnal, ale spíš k takovým těm animákům, co šli v 90. letech rovnou na VHS. Já mám strašný problém s postavama. Protože všechny ty postavy jsou hrozně jednoduchý a mají jednu dominantní charakterovou vlastnost, podle které fungují a během toho příběhu se absolutně nevyvíjí. Jo? Violet, Kuřátko, Zacheus, všichni jsou na začátku úplně stejní, jako byli na konci. Což už dneska ty animáky, že jsou někde trošku jinde. A jde to vidět i na těch vedlejších postavách, když tam máme toho, když tam máme šéfa módního průmyslu, pro kterého pracuje ta Violetina maminka, tak ten tady má stělesňovat jako hamižného kapitalistu, který vůbec jako nehledí na lidi a jde mu jenom o ten zisk. A díky tomu, jak má potřebu to skoro zdůrazňovat v každé bublině, tak se stává karikaturou sebe sama. To je postava, kterou nelze brát absolutně vážně. Ústřední trio lítá z planety na planetu, postavičky k sobě postupně vlastně hledají cestu a jak jsou na začátku taková nesourodá trojice, tak se z nich stávají kamarádi, to je tady jako docela hezky ukázaný.
Ale na to, že jsou prostě ve vesmíru, které v krizovém stavu, všude tam jsou vesmírní výkaly a mají tam být jako velký problémy, tak je to furt takový jako haha, hihi, nikdy si nepřiznáme, že bychom na něco neměli, nikdy si nepřiznáme, že bychom byli v koncích, prostě z každé každou situaci zvládají vyřešit úplně hravě a nedokázal jsem se k ním úplně najít cestu. Což je škoda. Bude ze mě mluvit i cynický dospělák, ale neseděl mi tu ani závěr, kdy se Violet a spol snaží něčemu zabránit a to něco mě dává naprosto jako racionální smysl a měl jsem tendenci fanit záporákům, protože vlastně dělají věc, která by mohla, která je sice eticky ošklivá, ale mohla by zachránit celou galaxii, no. Ale to už je věc každého. Jako, bohužel po stránce scénáře na mě byli kosmoknedlíci až příliš dětští a je tady příliš násilné poselství na úkor příběhu. S čím si ale Tomson naprosto vyhrál a za co musím smeknout klobouček, tak je to kresba. A spíš to, jak přistupuje celkově k tvorbě toho komiksu. Já často u amerických věcí kritizuju, že tam máme postavu, za ní je nějaké, já nevím, jednobarevná stěna nebo letmo načrtnutý les, aby se neřeklo. Tady si Tomson dává záležet fakt na každém panelu. Všechno působí strašně jako přirozeně a ten jeho vesmír působí jako živej. Jo? Má tam hromady mimozemšťanů, s každým si dával si práci na to, aby navrhl originální design pro každý ty postavičky. A i když se tam jako Violet s někým baví, tak v pozadí vidíte 10 jiných mimozemšťanů, který něco dělají. Je to neuvěřitelný, je to prostě precizní, detailní a muselo to dát šíleně práce a já tohle to cením. Jako správný komiks pro děti to má jasný barvy, všechno je dokonale přehledný, experimentuje s tvarem panelům, kdy někdy jsou hranatý, někdy jsou kulatý, prostě jak co zrovna potřebuje. Fakt jde vidět, že si s tím šíleně vyhrál a že komiksu rozumí a že ho netlačil čas a mohl tomu věnovat prostě veškerou péči, kterou mohl. A velkou péči tomu věnovalo i nakladatelství Paseka, pod kterým to vyšlo, protože přepsali úplně všechny nápisy, které tu najdete do češtiny. Pak jako pokud se tam objeví sebevětší blbost, tak je počeštěná. Pro každou z nich vytvářeli vlastní fond, opravdu detailní mravenčí práce a velký palec nahoru. Takže to byly Kosmoknedlíci, dětský komiks s ekologickým a společenským poselstvím a i přesahem, který byl na mě až moc jednoduchý. Prostě vadilo mi, že ty charaktery se nikam úplně neposunují a že některé postavy jsou karikaturou sebe sama. Na druhou stranu nádherně nakreslený a pokud má vaše dítko rádost sci-fi, tak jako se bude kochat těma obrázkama, bude se tam hledat mimozemšťany a bude do toho zabředený prostě strašně dlouho, protože to je to nádherně udělaný. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali a komiksu zdar!